Takže čau, já vás vítám u nového videa dneska, tak to bude zase Minecraft a dneska tak si uděláme to. Jsme si minule říkali, že jsme tady našli, tak jsme našli takovou díru. My si minule říkali, že bychom se tak chtěli vrhnout a dneska tak bych to chtěl slíbit. A já myslím, že bychom se mohli vrhnout k tomu, aby jsme to prozkoumali a ještě bychom něco tady udělali, to další věci. Takže teďka bychom se tam mohli nějak dostat a tady je voda, takže bychom mohli jít takhle přes vodu. Tak, máme tady první iron, takže se ho natěžíme. Tak. Dneska tak bych chtěl ještě k tomu získat full iron armor, jestli by to dneska šlo, jestli bychom našli hodně železa. A ještě k tomu tak jsem přemýšlel, že bychom si mohli udělat aspoň náčrt na svůj barák. A to by bylo asi prozatím vše, co bych vám chtěl říct. To je další uhlí, tady je uhlí, tak si ho vemem. Teďka jsem si vzpomněl, že já nemám tyčky, takže já si nemůžu udělat to, jak se to jmenuje. A jo, fakt tady je ten Ender portal. To je další železo a tady už by mohly být diamanty, protože tady je ten takový ten už černý stone, nevím teď jak se to jmenuje, se můžu vůbec vzpomenout. Takže vrátíme se zpátky domů. Možná bude asi nahlas, protože já jsem hrál se PvPčka chvilku. Se rozehříval, tak tady to dáme třeba na 20, tak. Takže jdeme domů. Dáme si zatím opíct, nebo prostě teda vypéct železo. Tak tam dojdem. Budeme si tady ještě slepice, aby jsme měli nějaký to jídlo. Tak, ještě velký strom, aha, jsem nečekal. To by mělo být vše asi. Jo, tak to je vše, tak jo, jdem. Tak lidi, už budeme doma. Se tady ještě zabijeme krávu. Tak. My se mohli i najíst už. Takže tady dáme ještě rychle opět takové maso. Do prčic. Tady tak máme cobblestone. A máme uhlí, aha, jsem myslel, že nemáme uhlí, tak to. Takže dáme si sem kuře, semínka. Počkej, ouklogy, ty si vemu takhle dva. Si uděláme takové toto. Uděláme si styky. Tak. Dáme si vypéct toto. Najíme se, ať nevyhladovíme. Tak. Co teď? Tak bych asi tady zarovnal trošku plochu, aby jsme se tady mohli postavit ten náš barák. Trošku to tady posekáme, ať máme nějaký ty semínka. A už začíná noc. A dobré je, že máme takhle hnedka vodu. Tam vidím, že tam bude asi gravel. Tady máme sugarcane, ty aspoň porostou. OK. Takže teďka tak budeme mít už druhou noc. Ne, tady nemáš co dělat. Tak. Jdeme se vyspat. Jo, můžeme se jít vyspat. Takže se vyspíme. Budeme mít tím vypečení nějaký ten iron, no. Uděláme si ironový krumpáč a ironový meč. To je to tak, železo se jako uklidím. To je ty věci. Tak. Zvedneme si toto. Čekajte, kdybych si vzal tady ten iron. Bych se počkal na
ještě na jeden, tak si tady můžeme vyzvednout boty, teda udělat boty. A máme boty, nice. A máme ironový toto a toto. Takže dobrý. A jsem snět to maso, takže bych se ještě udělal ještě jednu pec. Vemem si uhlí, trošku. Třeba 10 si tady nechám. Takhle, tak. Mám si ty 4 železa. Jak udělat 6 pět ještě, potřebuji další 4, no to nemám. Co můžu ještě toto, 3 to taky nemám. Toto udělám si když tak čepice ještě. Takhle. Jsme už nějak obránění, to není zas tak těžký proti nim. Já bych si mohl ještě vzít nějaký uhlí na styky, teda na torčky, omlouvám se. Tak, vytvoříme si jich pár. Už tak si je nechám a jdeme se vrhnout na zase do té jeskyně. Se tam můžu, dobrý. To trošku osvětlíme. Ale železo, nice. Jedno no, tak to se nice není. Jaj, ale vidím tam lapis, železo, goudy vidím. To je toto. Dobře, ať mě schodí nějaký zombík. To bych byl velmi nerad. Tak, teď to zabijem. Tak. Jaj. Jak tady nejde nic vidět, tak nevíš, kde jsou zombíci a takhle prostě, tyjo, musíme se najíst. Tak. To je jaká další kejvka. To tady potřebujeme osvětlit, aby se tady nespavnovalo, no. Jo, diamanty nevidím. Ale to by asi mohlo takhle stačit a mohli bychom se jít... víte co? Jak jsem... Jaj, tam je skeleton na creeper. Jak jsem říkal, tak bychom mohli jít udělat rychle ten náčrt nějaký. A nevím, co ještě všechno stihnu. Asi moc už toho ne. Proč chci ty videa dělat tak 15 minutový a tak ano. Jo, ještě jsem vám chtěl říct, už vyšlo informační video, proč to bude 2 týdny videa, dávám tady screenshot toho obrázku, abyste věděli. Je to na mém tohle je druhý kanál, na mém hlavním kanále, tak tam ho můžete vidět. Možná, když tohle video sledujete, tak už to video dávno vyšlo. Si udělat ten náčrt. Tak. Příští díl, tak by se chtěl vrhnout jakoby víc dolů do té díry, nebo prostě do té jeskyně. A ještě se podívat, jak to tam vypadá úplně dole. Dneska tak jsem říkal, že chci ještě se podívat na ten portál, a dneska to už asi nestihnu. Že já budu muset jít. Tak. No, to mi nebude asi úplně stačit, co? Tak. Zabijem ji. Mám tady poslední gravel, takže mám ozvu až trošku gravelu natěžím. OK,
lidi, mám 55 gravelů, nebo co to je, dirtů teda. Možná jsem řekl předtím taky gravelů, co? Ale to se podívám, až budu editovat. Tak. Jestli postavíme toto. Tyjo, to mi nevyšlo zase. Tak jo, tak já se ještě jednou ozvu. Až budu mít zase gravel. Teda dirt. Tak jo lidi, už mám zase nějaký ten dirt. A ten to tady zase zaplnit, ale úplně nevím, jestli to vystačí, no. Tak si budu muset udělat novou lopatku. Jo, vystačilo, jen tak tak. Tady trošku takové prodloužíme teda. Z těch pár. A jdem si vyznačit, jak velký by ten barák mohl být. Takže vem si takové, udělám rovnou železnou lopatku a to trošku vydrží. Tak. A jak by to mohlo být? Chtěl bych, aby takové bylo, takové, udělat takovou, jak to mám říct, takovou, nevím, dávám tady obrázek, když tak, jestli nějaký najdu, jak bych chtěl tu střechu. Takže si takové 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, by možná mohlo stačit 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15. Takhle. Jo. Takže takové se na to podíváme. Dobrý, tak takové by mohl stačit asi, no. Ale, tak jo, tak já myslím, že by pro tohle video mohlo být všechno. Dneska jsme toho moc nestihli, podívali jsme se jenom tak narychlo do jeskyně, udělali jsme nějaký ten náčrt na barák, co aby jsme mohli postavit nějaký další dílek. A jo, tak já se tady s vámi rozloučím a zatím čau.